Kdysi dávno rostlo malé jmelí na vysokém stromě u silnice. Každý den kolem stromu procházeli lidé a vedle něj kvetly nádherné jabloně a třešně. Jmelí se kochalo vždy jejich vonavými květy a závidělo, když dávali v létě lidem sladké a šťavnaté plody. Vždy se na ně dívalo s obdivem a přemýšlelo, proč já nejsem tak krásné a tak užitečné, jako jabloně a třešně. Proč jsem jen takové malé? Bylo velmi smutné. Lidé vždy chodili okolo stromu a ukazovali dětem: děti, jestli pak víte, kdo roste na tom stromě, to je parazit. A tak to bylo každičký den. Jmelí rostlo a sílilo a stávalo se větším a větším a stále více si uvědomovalo: pro nikoho nejsem důležité, jsem jenom parazit. Třešně a jabloně rozdávají lidem radost, jen já visím na stromě a trápím se, že nepřináším žádný užitek. Tak plynul čas. Přišla zima a jednoho dne se kolem stromu začala pohybovat zvláštní auta se zvláštními lidmi. Měli u sebe pilky a žebříky a jmelí si říkalo: přišli mě odstranit, aby strom mohl lépe dýchat. Lidé vylezli na strom, odřízli jmelí a odnesli ho pryč. Jmelí bylo vyděšené a nevědělo, co s ním bude dál. Pak se stalo ale něco, co nikdo, a hlavně jmelí, nečekalo. Lidé vzali jmelí a ponořili ho do nádoby se zlatou barvou. Jmelí z nenadání zářilo jako slunce. Bylo krásné a zlaté. Stále však nechápalo, co se to s ním děje. Říkalo si: no, alespoň jsem odešlo z toho stromu a už nikomu neškodím a podívalo jsem se alespoň do světa. Ale dobrodružství pro jmelí ještě neskončilo. Najednou přišel vánoční čas a jmelí se ocitlo na vánočních trzích mezi ostatními jmelím z jiných stromů. A všechna se ptala: proč tady visíme? Co se to s námi děje? Lidé chodili v dobré náladě a odnášeli si různá jmelí domů. Naše jmelí se ani nenadálo a už se neslo domů s mladým mužem. Vzal si ho domů a pověsil ho uprostřed obývacího pokoje. Jmelí si tam tak viselo a přemýšlelo, co bude dál? Začaly Vánoce a já tady mám vánoční stromeček. V krbu praská oheň ale ten mladý muž je smutný a v domě vládne takové ticho. Je tu ticho, protože si myslí, že je sám a je z toho smutný. Však já vím, jaké to je být smutný, když si myslíte, že jste parazit, řeklo jmelí. Ale milé děti, my jsme v pohádce a v pohádce musí vždycky všechno dopadnout dobře a nikdo nesmí zůstat smutný. Povím vám tedy, jak to bylo dál. Již se blížil Štědrý den a na zvonek u domu zazvonila mladá slečna. Byla to právě ta slečna, do které byl náš mladý muž tůze, ale tůze zamilovaný.
ale bohužel se jí to styděl říci. Pozval jí dál a slečna si dala čaj. Jmelí si všimlo, že se na sebe oba láskyplně koukají, ale nesebrali odvahu, aby si to řekli. A tak, jak se naklánělo, nakukovalo, tak mu spadl lísteček na zem. Slečna s sebou cukla a říká mladému muži: Jejda, tady ti něco spadlo na zem. Zvedla se a šla lísteček sebrat. V tu chvíli mladý muž vyskočil z gauče. Stojíš pod jmelím, řekl stydlivě. Mohu tě políbit? Slečna zčervenala. Ale jak jistě, milé děti, víte, když dva lidé stojí pod jmelím, musí se políbit. Je to taková tradice. Ano, řekla tichým hlasem. A v tu chvíli se mezi těmito dvěma mladými lidmi rozhořel plamen lásky. Už se nikdy, ale nikdy neopustili. Jmelí ten den pochopilo, že nebylo nikdy parazitem, ale že mělo svůj zvláštní úkol a svůj osud. Rozsvítilo lásku mezi dvěma lidmi, kteří by jinak bez jmelí dlouho hledali k sobě cestu. A co z toho plyne za ponaučení, milé děti? Někdy trvá déle, než objevíme svou pravou hodnotu. Ale vězte, každý z nás má svůj čas a důvod, proč je tady na tomto světě. Každý z nás se může stát takovým malým jmelím, které nakonec rozdalo lásku a bylo šťastné až do smrti. Dobrou noc.